Projekt Echelon, spis číslo 7, Epsilon. Nikdy jsem si nemyslel, že se můj život změní kvůli obyčejné obálce. Žádné jméno, žádná adresa, jen poštovní razítko z Arizony a zvláštní pak dezinfekce, který mi připomněl nemocniční chodby. Původně jsem si myslel, že jde o omyl, ale když jsem obálku otevřel, okamžitě jsem viděl, že to náhoda nebyla. Uvnitř byl pouze černý flashdisk bez jakéhokoliv označení. Lehký, chladný na dotek, s plastovým tělem, které vypadalo nově. Připojil jsem ho ke svému starému notebooku jen z čiré zvědavosti. Uvnitř byl pouze jediný soubor ve formátu MKV. Velikost přesně 6,66 GB. Symbolika mě udeřila, ale vysmál jsem se tomu. Je náhoda. Nebo jsem si to aspoň myslel. Spustil jsem přehrávač a obraz se rozmazaně rozběhl. Nejprve tma. Pak se kamera pomalu zaostřila. Podzemní chodba. Kovové stěny, slabé osvětlení, vše nasvícené nouzovým světlem do krvavě červené barvy. Zvuk? Skoro žádný. Jen vzdálené hučení ventilace a občasné skřípání kovu. Muž, který držel kameru, byl nervózní. Těžce dýchal, ruce se mu třásly. Záznam číslo 19. 3 hodiny a 15 minut. Sektor Delta 4. Testovací hala. Zašeptal. Obraz se chvíli třásl, pak se kamera otočila. Před ním byly dveře, těžké, s varovným nápisem. Nevstupovat. Přísně tajné, Echelon. Když je otevřel, ucítil jsem nával chladu. Skoro, jako by z videa sálal. Za dveřmi byla laborka, ne ledajaká, sterilní, plná monitorů, přístrojů a uprostřed skleněný válec. A v něm něco plavalo. Bylo to malé, bledé, z kůží bez pigmentu a hlavou nepřirozeně velkou vůči tělu. A pak se to začalo hýbat. Postava za kamerou couvla. Ruka, která držela objektiv, se zjevně třásla. Přes dýchání bylo slyšet slabé pípání, jakýsi alarm, tlumený, ale přítomný. V záběru zůstával ten válec. Tekutina uvnitř slabě bublala a to něco se pohybovalo pomalu a trhaně. Jakoby oživlo po dlouhém spánku. Bože, ono to vnímá, šeptal muž. Jeho hlas zněl, jakoby už rezignoval na pochopení toho, co vidí. Video trvalo ještě asi 3 minuty. V posledních sekundách kamera náhle zhasla, jakoby něco narazilo do objektivu. Předtím se však na pozadí myhla silueta něčeho, co jsem nedokázal identifikovat. Soubor skončil černou obrazovkou. Přehrávač zamrzl. Počítač se restartoval bez jakéhokoliv varování. A pak? Fleška zmizela. Vyskočil jsem ze židle. Nikde poblíž nebyla. Ani pod stolem, prostě zmizela. Zůstal jsem tam sedět hodiny. Zíral jsem do prázdna a přemýšlel, jestli mi přeskočilo, nebo jestli jsem právě otevřel dveře k něčemu, co nemělo být nikdy odhaleno. Další den jsem začal hledat na internetu výrazy, které jsem zachytil ve videu. Projekt Echelon, sektor Delta 4, spis číslo 7, Epsilon. Většinou jen konspirační fóra, staré blogy, které už nikdo neudržoval, zanedbané diskuze, odkazující na dávno neexistující servery. Ale jeden příspěvek mě zaujal. Někdo s přezdívkou V3R Milion napsal před rokem na archivní fórum. Spis číslo 7 Epsilon byl archivovan v roce 1997 po incidentu v lokalitě 12B. Projekt Echelon byl zrušen, ale záznamy zůstaly. Pokud se k nim někdo dostanete, doporučuji jediné. Nepokračujte. Zanechal kontakt. Šifrovaný mail na službě, která od té doby přestala fungovat. Ale přes archiv jsem adresu získal. Napsal jsem mu. Sice jsem nečekal žádnou odpověď, ale přišla za 2 hodiny. Setkejme se dnes v noci. Starý motel, Exit 19, pokoj číslo 8. Přijeď sám. Pokud si opravdu viděl spis číslo 7 Epsilon, už tě sledujou. Noc byla chladná a vzduch vonil prachem a spálenou naftou. Motel u výjezdu 19 byl přesně takový, jaký si představíš.
když slyšíš slovo zapomenutý. Oprýskaná fasáda, blikající neon a ticho, které se vkrádalo do uší jako jed. Zaparkoval jsem dál od vchodu, zůstal jsem chvíli sedět v autě a přemýšlel, jestli to není past. Pak jsem si ale uvědomil, že na tom vlastně nezáleží. Chtěl jsem pravdu, ať už to bude stát cokoliv. Dveře pokoje číslo 8 byly pootevřené. Jemně jsem zaklepal. Nic. Pomalu jsem je otevřel. Uvnitř seděl muž v šedé bundě s kapucí staženou do čela. Vedle něj byl batoh a notebook s několika připojenými disky. Když jsem vstoupil, ani se nepohnul. Zavřel si dveře? Zeptal se. Jo, zavřel. Jsi ten, co viděl to video? Přikývl jsem. Ano, přišlo mi poštou. Poštou? Ty vole, to je úlet. Takhle debilně posílat fragmenty pravdy, jako by to byly starý pohlednice. Sedl si naproti. Teprve teď jsem mu pořádně viděl do obličeje. Měl jízvu přes levé oko, šedé strniště a kruhy pod očima tak hluboké, že vypadaly jako vypálené. Jmenuji se Blake. Pracoval jsem na projektu Echelon mezi lety 91 a 95. Sice ne jako vědec, ale jako správce záznamů, ale můžu ti říct, že jsem viděl úplně všechno. Prosím tě, co bylo to v tom válci? Zeptal jsem se. Přerušil mě. Hele, nebyl to mimozemšťan, nebo spíš ne takovej, jakýho si představuješ. Žádnej létající talíř, žádný zelení mužíci nebo podobný kraviny. Oni jsou jiní. Ti, kteří přicházejí přes komunikační bod. Tak jsme tomu říkali. Jednalo se o spojení mezi realitami. Projekt Echelon vznikl kvůli zachycenému signálu z roku 1983. Prvně jsme si mysleli, že je to jenom nějaký šum. Ale byl to jazyk, vzorec, prostě návod. Návod? Návod na co? Zašeptal jsem. Na otevření dveří. A ty dveře kde byly? Zeptal jsem se. Blake se zadíval do stropu, jako by si vybavoval něco, co se mu zažralo hluboko do mysli. Hele, nemůžu ti teďka říct, kde přesně to je, ale říkali tomu lokalita 12B. Je to někde v poušti, nenajdeš to na mapách, ani na satelitních snímcích. Když mě tam vezli, nasadili mi pásku přes oči a do uši dali špunty s bílým šumem. Celou cestu mě drželi v naprosté senzorické izolaci. Zavládlo ticho. Pak se natáhl k batohu a vytáhl starý poznámkový blok. Byl potrhaný, popsaný spoustou symbolů, diagramů, map a poznámek. Ukázal mi jednu kresbu. Vypadalo jako stylizovaný kruh obklopený 8 menšími. Uprostřed byl zvláštní znak. Kombinace trojúhelníku a spirály. Tohle byl ten bod. Dveře mezi světy. Když jsme poprvé pustili signál, nic se nestalo. Ale při 3. pokusu, cosi odpovědělo. Jak to vypadalo? Zeptal jsem se. Nevidíš je očima, cítíš je v hlavě, ve snech. Slyšíš je, jak ti šeptají skrz vlastní myšlenky. A když se konečně zjeví, tvůj mozek to nedokáže pochopit. Většina lidí se zhroutila, jiní se změnili. Polkl a těžce vydechl. Z těch, co pracovali v projektu Echelon, jsme zbyli 3. Já, doktor Levitt a technik jménem Cross. Levitt zmizel, a to doslova. Jednoho dne odešel z domova a od té doby už ho nikdy nikdo neviděl. Cross, ten se oběsil a nechal po sobě nahrávku, kterou ti teďka pustím. Blake otevřel svůj notebook. Chvíli něco zadával a pak spustil zvukový záznam. Pokud tohle slyšíš, vzpomínej. Vzpomínej, že jsme je sami pozvali. Nechápeme, co jsou zač. Není to jen inteligence, je to parazit. Infikuje realitu. Změní tě v něco jiného. Já už je slyším. Každou noc jsou ve mně. Musím odejít, než otevřu dveře ještě jednou. Záznam skončil a Blake se na mě podíval. Oni vědí, že se ten záznam viděl, sledují tě. A dřív nebo později se tě pokusí, přetvořit. Bylo to 3 dny poté, co jsem se vrátil z motelu. Spal jsem jenom velmi málo.
Vždycky jsem měl ten samý znepokojivý sen. Byl jsem v podzemním komplexu, slyšel sirény a někdo mě volal jménem, aniž bych ten hlas dřív slyšel, ale vždycky jsem cítil, že ho znám. Blake mi mezitím poslal souřadnice. Řekl, že jde o starý servisní vchod do lokality 12B. Dávno zapečetěný, ale s možností průniku. Dveře byly zazděné, ale systém ventilace zůstal. Jestli chceš dovnitř, bude to jediná cesta. Na místě mě čekal betonový blok zarostlý křovinami. Původní vstupní rampa byla zasypaná hlínou a kamením. Všude kolem byly rozházené části kovových panelů, trubek a rozbité zrcadlové fragmenty z ochranných štítů. Uvnitř byl poklop, zrezivělý, ale dal se otevřít. Vzduch, který vyšel z podzemí, byl těžký a nasládlý, ne jako plíseň, spíš jako zkažená krev. Přes hlavu jsem si nasadil čelovku a začal slézat dolů po žebříku. Trvalo to několik minut, než jsem se dostal dolů, asi 30 metrů pod povrch. Ocitl jsem se v úzké servisní šachtě plné prachu a ticha. Každý můj krok zněl jako výbuch. Čelovka osvětlovala jen pár metrů přede mnou. Po chvíli jsem narazil na první dveře. Byly otevřené. Za nimi byla stará chodba, napůl zatopená, s rozbitými světly visícími ze stropu. Na zdech byla stará loga, trouhelník se spirálou, stejně jako v Blakeových kresbách. Postupoval jsem pomalu dál. Našel jsem místnost, která vypadala jako archiv. Skříně, bedny, staré terminály. V jedné z přihrádek jsem našel složku s nápisem 7 Epsilon, sekundární subjekt. Uvnitř byly fotografie. Jedna z nich mě doslova šokovala. Byla to stejná laborka jako ve videu, stejný válec, ale tentokrát byl prázdný. Pod fotkou byl připevněný lístek. Uteklo to. Dveře byly otevřené jen půl sekundy. I to stačilo. Nikdo ho neviděl odejít. Zamrazilo mě. Byla tu i mapa podzemního zařízení. V jeho středu bylo místo označené červeným fixem. Místnost 0. Komunikační uzel. Bylo to jenom 2 chodby odsud. Rozhodl jsem se to prozkoumat. Cesta k místnosti 0 vedla skrz úzké technické chodby. Všude byly rozházené kabely, potrubí razavilo a po zdech se táhly podivné šmouhy. Jakoby je někdo kreslil naslepo rukama potříštěnýma olejem. Když jsem konečně dorazil ke dveřím, měl jsem pocit, že se kolem mě vzduch změnil. Byl těžší, hustší, skoro jako by se prostor ohýbal. Dveře byly ocelové a pootevřené. Nápis nad nimi byl částečně stržený, ale i tak šlo rozeznat, co se tam píše. Místnost 0. Přístup pouze se souhlasem řízení protokolu Epsilon. Uvnitř byla tma. Když jsem vešel, světlo čelovky osvítilo obrovskou místnost ve tvaru kruhu. V jejím středu byla podlaha z neprůhledného skla. Pod ní jakási šachta, do které vedly stovky kabelů a trubic. Na zdech byly monitory, většina z nich rozbitá nebo pokrytá statickým šumem. A pak jsem to uslyšel. Zvuk, který nepocházel z repráků ani z přístrojů. Byl to šepot, hlasy, mluvící jazykem, který jsem neznal, a přesto jsem mu rozuměl. Byly to myšlenky, které se ke mně linuly jako ozvěny něčeho, co není z tohoto světa. Dveře byly otevřeny. Byl si pozván. Stuhl jsem a pak jsem to uviděl. V rohu místnosti byl záznamový terminál a někdo u něj klečel zády ke mně. Mluvil sám k sobě monotónním hlasem. Komunikační uzel aktivní. Subjekt 2A prošel změnou. Subjekt 2B odmítá spojení. Subjekt 2C sledován. Udělal jsem krok blíž. Halo? Postava se nehýbala. Jste v pořádku? Když jsem to dořekl, prudce se otočila, ale neměla žádný obličej, jen hladkou lesklou plochu a z ní proudil ten šepot. Ne hlasem, ale skrz vědomí. Vzal jsem nohy na ramena. Už nevím, jak dlouho jsem běžel. Ztratil jsem pojem o směru, ale nakonec jsem se dostal zpátky k žebříku, vyšplhal ven a zabouchl poklop.
Těžce jsem dýchal, srdce mi bušilo a tělo se třáslo. A v hlavě mi stále znělo. Dveře byly otevřeny. Byl jsi pozván. Od té noci už nejsem stejný. Zpočátku jsem si říkal, že je to jenom šok. Trauma z toho všeho, co jsem viděl. Ale pak začaly přicházet sny. Stále temnější, stále živější. Vždycky to stejné místo, ta místnost pulzující energií a hlasy. Už ne šeptající, ale mluvící jasně, autoritativně, přímo do mé mysli. Začal jsem si všímat detailů. Lidé na ulici, kteří mě sledovali příliš dlouho. Auto zaparkované každý den na jiném místě před domem. Ráno jsem našel svůj notebook otevřený, i když jsem si byl jistý, že jsem ho večer vypnul. Na ploše přibyly nové soubory. Záznam z bezpečnostní kamery, kterou jsem nikdy neinstaloval. A na jednom z nich jsem byl já. Jak stojím u postele a dívám se sám na sebe, jak spím. Blake beze stopy zmizel. Jeho e-mail nefunguje. Telefonní číslo je mrtvé. A ten motel, kde jsme se setkali, schořel při záhadném požáru. V novinách o tom nebyla ani zmínka. Všechno, co jsem získal z lokality 12B, fotky, mapy, dokumenty, se jednoho dne jednoduše přepsaly. Soubory najednou měly nulovou velikost. Papíry se zkroutily, jako by byly spálené. Fleška, kterou jsem tehdy dostal, jsem nikdy nenašel a přesto ji občas zahlédnu. V odrazu obrazovky, v zrcadle. Leží tam. Čeká. Někdy v noci slyším kroky ve svém bytě. Když vstanu, je ticho. Ale ráno nacházím přesunuté věci. Dveře, které jsem zavřel, jsou otevřené. A z rádia se v pravidelných intervalech ozývá statické praskání, následované tichým hlasem. Subjekt 2C aktivní. Přechod zahájen. Nevím, jak dlouho to ještě vydržím. Tento zápis je poslední. Zveřejňuji ho zde na několika fórech, zašifrovaný a napojený na automatické sdílení. Pokud to čteš, znamená to, že jsem zmizel. Nebo už jsem někdo jiný. Prosím, pokud jsi někdy slyšel o projektu Echelon, nebo pokud ti někdy přišla podobná zásilka, neodpovídej, nehledej, nechoď tam. Dveře jsou otevřené a oni čekají. Konec. Tak jo, vážení přátelé, dejte mi prosím vás jako vždycky vidět do komentářů, jak se vám pastička líbila. Já si myslím, že celkem fajn, ty brďo. Takovej nádech, jakoby Akta X. Hele, mějte se krásně, zatím zdarec.